I'm sure we all wish our brave men and women good luck and Godspeed. Čau, jak se máte? Zdraví vás Ryu. A myslím si, že není potřeba říkat, co jdu hrát. Ano, je to další 10 let stará hra. Ale je to hra, kterou si rád opáknu. Protože stejně teďka momentálně na PS4 nic nevychází, co bych si rád zahrál. A už nám tady pan Vizuari chce něco povědat. Refuse us our rightful place in the universe, then we will unleash such terrible vengeance that generations yet unborn will cry out in anguish. A spokesman for ISA High Command had this to say on Vizuari's latest outburst. The dictator Vizuari plays a martyr while threatening the peace of the universe. Listen to this shit makes me want to break something. Ever the diplomat, Rico. Damn. Colonel Templar. I'm off the field this time. So I'm good old Ibex skills on one. You know we're on. Good luck, Sergeant. Ale bohužel na PS3 nemám, takže ho nahrávat nebudu. They will arrive in orbit over the Helgan capital in approximately 2 weeks, by which time Fleet Commander Templar expects the first wave of the assault force to have dealt decisive blows against Vasari's forces. I'm sure we all wish our brave men and women good luck and Godspeed. Ty pamatuj, jsem to prvně zapnul, tak to bylo úplně... Slina. Tady z té cutscene, já vím, že to je render, ale... Ale vypadá to úplně majestátně. The time for diplomacy has passed. The Helgas do not reason. They started this war when they invaded Vector, and it's up to us to conclude it. The enemy may shatter our bodies, but they cannot break our spirit. Even now, they advance on our homeworld to seize by force what they cannot claim by right. They cannot imagine what awaits them. Toho měliš hovna, pan Vizuari. Už jsme taky lidi, stejně jako vy. Takže máme stejný právo. Sadím, že jsme takový, ekvivalent Ameriky. V tomto světě, takže my vám přinášíme svobodu. V podobě atomový hlavic. America, fuck yeah! Freedom is the only way now! Drenching our ancestors' grave with their blood. And as our last breath... Neukážu tu hlavu rozstřelenou. Proč? As we rise again from the ruins of our cities. They will know Helga belongs. Chceš, abych ti dal pusu? Ještě ne. A jdeme do akci. To se mi vždycky strašně líbilo, že ten obraz se hýbe podle toho, jak hýbete s ovladačem. To je úplně nejvíc cool. To jsem taky vždycky nemohl. To jsem si vždycky hrál při tam loadingu. To byla paráda. Jo, jo. To ještě byly časy, kdy všichni six-axy používali. Pak se na to všichni vykáleli. Já doufám, ty loadingy nejsou moc dlouhý, já už si nepamatuju. Sakra, kdo mě budí v tuto hodinu? Oh. Takový, to je taky super, ta grafika vypadá pořád dobře. Wink. Hlavně zajímavé, jak tohle to udělali, protože tahle ta hra nemá udělaný... Nemá v engineu kód na to, aby tam byly odlesky, takže v podstatě vy na tom zrcadle to není odlesk, že by tam byl odlesk, ale tam musí někde být druhá postavička a dělat ty animace, protože ten engine
nemá real timeový odlesky. Ježíš, Riko. Ne, to je vlastně Garza, Riko je ten nega. Pardon. Garza je největší frajer. Bohužel. Škoda. Jo, pane Garzo. Když byste byl i v dalších dílech. Tohle to je Riko, ano. Riko Velasquez. Evelyn. The biggest boobs on this ship. Sakra, už zase jsme u boobs. Já se snažím to nezmiňovat, ale oni mě tady takhle tak... taky torpéda mě tady vyhodí před oči, tak co mám dělat? Takový žihadla? Si mě to nevšimnul. Nějaký terorist. Pardon, já mám někam jít už. Mlouvám se. A Garzo. Nejtko, ty starý sráči. S šátkem na hlavě. Ten vypadá, jak kdyby měl místo ksichtu prdel, chudák. How are the men holding up? Yeah, they're ready. Just want to be let off their leash. I wish I was going with you on this one. I get along somehow. I'm counting on it. Good luck, Rico. Sir. Okay, people, let's get this shit done. It's their planet this time. Okay? Include you, Garza. I'm not pulling your sorry ass out of the fire like back off Soren. And who started the fire by opening up on the patrol? Napco's just a natural born diplomat. Fuck you. Hey, check it out. Show start. Whoa, man! That's a kid. Jsou kamery. Jsou záběry z nějakého péčka. Rozkaz, pane. Nebudu nic prohlížet, jako kdybych tady byl na procházce. Turista. Budu se snažit vám pomoct v každé situaci. To je cool. Jdem graphics. Jako jo, řekněme si pravdu, je to sice 10 let pomalu stará hra, ale furt vypadá dobře. Já si budu muset zvyknout na to ovládání, protože ty vole, jak se to ovládá. Ježiši Kriste. Teď se zamířuje tím, že mačkám do... Musí ji přenastavit, ne? Tady, to je ono. Tak. Takhle já to chci. Ano. Jo, to je on. Ale ještě aby se to... Ještě aby to nezůstávalo, takže potřebuju ještě někde nahodit, aby se to nezamykalo. Hej! On tady není. Jo, zoom hold tady, dobrý. Týme! Tým tu desku, jak se kleká. Tam rozstřelím ty sury, vypadá fajn, ty pojď si pro něj, pojď. Boom! Ty efekty už vypadají trošku dated, ale... Bude to pěkná hra.
Já si nebudu zaměřovat takhle precizně, jak se omlouvám, protože to je nezvyklý zaměřování zase. Zase jináčí hra. Ohoho, jatka. Že tam byl jeden, já ho viděl. Týme, nechávejte mě tady. Ne, neberu si bazuku, ty prosráče. To je nezvyk hrát first person hru, mě se z toho dělá blbě. Čili to je strašně všechno na vás namáčknutý ty zbraně, to prostě není jak doopravit, když máte něco v rukách. Máte větší rozhled. Tady vůbec, tady člověk vidí jenom tu zbraň a mě se prostě z toho dělá blbě teďka, jak na to nejsem zvyklý. Chytej, parchante. Ohoho. No samozřejmě, když to člověk hraje na těžší obtížnost, tak je to těžší, že jo. Já to hrávám teďka, no spíš pro ty let's playky to nahrávám jenom kvůli příběhu si. Někdo je mrtvej, dostali tě, Riko, ty hovado. Teď jsem neporazitelný. Jo, ty oči svítí nějak víc červeně, než si pamatuju. Měl za to, že svítí vždycky víc oranžově, to asi jež ve trojce. Tady jsou úplně rudý. Garzo, kde jsi? Na co se čeká borci, ještě tam někdo je? Tak, to je správně. Riko nám tady rozkazuje jak velkopán. Jeho velká nevymáchaná huba. Hej, klídek, Garzo. Taky ho umím dělat. Já tě mám rád, jsi nejlepší borec z našeho týmu. Oni to udělali naschvál. Naschvál jste by udělali největšího borce v našem týmu. Aby mě to hitlo hár. Že? Tady tyto loadingy zabijou. Já vím, že to je jak v Half-Life 2, ale zabijí to. Když se vám to takhle tak sekne, to já jsem si vždycky lekl úplně. Další věc, jak ty mrtvoly padají a všechno. To je tady taky úplně super udělaný. Odkud se na mě střílí? Někdo tady někde je? Já vím, že nikoho nevidím. Ah! Tam je boje. Všechny ty světla a všechno, tyjo, nic nevidím. Kill them hard. Mám odpálil sám sebe. Ty vole, já stej kryju. Oni tady jsou výbušní sui. Tam někdo řve jak děvka. Tak to. Ty vole, tak nemáš být takový sráč. Garzo, ty sráči, snaž se víc. Ty vole, ale to nehytlo, já jsem to hodil málo, že? Daleko. Leze ti šiška, kámo. Čili mě ti to nevadí, nice. Nice shooting, boys. Je další.
Počkej, já zkusím zmlátit. Ne, tady vlastně ještě není to mlácení, tak půl, to je škoda. Garzo, kamo. Neutíkej mi, nenechám mě tady samotného. Zbraně? Ne, tak tohle nechci. Get that fuck gate open. Udělal si a ten cuc je za ním, už nás už je vybouchlý. Velká škoda. Epický plán. Sedím, že jsem tě nevyhodil spíš do vzduchu sám sebe. Tak, dělej vylez. Tak. Jenom se začervenalo z té jeho šišky. Let's move. Shit. Ne, tady, jo, tady už je ta dobrá zbraň. Tak, to mám rád. Ale tady ta je stejně nejhezčí, ta M82. A toto je cool. Počkat, ne, odlez z toho. Tohle to bylo taky cool, z toho jsem nemohl. To je super! Ty vole, ještě žije. Tohle je asi jedna z her, který jsem hrál nejdýl v multu. Jsem to hrál úplně nehorázně dlouho. Možná ještě s Uncharted 2, no. No tak Garzo, nebuď ráč, otvíry. Bumbác! Loading. Každopádně tady se s vámi asi pomalu rozloučím, ideální časík, takže vám děkuju jako vždycky za zhlédnutí, pokud se vám video líbilo, tak se můžete samozřejmě subscribe, můžete tohleto video liknout, můžete ho i sdílet, aby bylo víc lidí, co nás budou sledovat a pak s nima můžete kecat v komentářích a zdarec.